Městečko Vajtra, česky Vitoraz, bylo založeno na začátku 13. století. Tehdy ještě celé okolní území Vitorazsko patřilo Českému království. Rakouským se tohle území stalo až po smrti Přemysla Otakara II. Tehdy už tady vznikl malý hrad na kopci nad městem, který na konci 16. století přestavěl císařský stavitel Rudolfa II. Pietro Ferrabosko pro komořího Rudolfa II. Už zhruba do dnešní podoby, do podoby renesančního zámku s arkádovým nádvořím. Od začátku 17. století je zámek v držení rodu Fürstenbergů a Fürstenbergům patří dodnes. V polovině 18. století se Fürstenbergové rozdělili na několik rodových linií a Vajtra nebo Vitoraz patří vitorazské rodové linii Landgrabat z Fürstenberga. Pravděpodobně už v 18. století tady na zámku vzniklo zámecké divadlo. O jehož historii se toho ale mnoho neví. Zámecké divadlo, které tady můžete navštívit dnes, dostalo svou podobu až v 19. století. V roce 1885 nechal zámecké divadlo přestavět landgrabě Eduard Egon, zhruba už do dnešní podoby. Upravovalo se podle plánu vídeňského architekta Fürera a na výzdobě se podíleli jednak vídeňští umělci, jednak řemeslníci například i z nedalekých Nových Hradů. To divadlo se v téhle podobě zachovalo dodnes, ovšem ne v úplnosti. Dnes si můžete v divadle prohlédnout bohatě zdobené hlediště s balkónem se 3 lóžemi podél zadní stěny. Na jevišti se ovšem dochovala jenom část toho původního vybavení, jenom fragmenty té staré jevištní techniky nebo jevištní mašinérie, protože jeviště bylo upravováno ve 20. století. Nevíme přesně, kdy a jakým způsobem. Každopádně nejpozději před velkými oslavami 800 let Vajtry v roce 1983 bylo vysoké provaziště rozdělené betonovým mezistropem na 2 části. Takže ty části jevištní techniky jsou dnes vlastně ve 2 oddělených místnostech, ve 2 oddělených patrech. To jeviště ale fungovalo podobně jako například jeviště v Českém divadle na Kačině nebo v nedalekých Nových Hradech. Dekorace, nebo alespoň jejich část, se vytahovala bez skládání nebo rolování pomocí kladek přímo do vysokého provaziště nad jevištěm. Divadlo bylo vybaveno už plynovým osvětlením a při nejmenším z dochovaných divadelních cedulí víme, že tady hráli hrabata Fürstenbergové spolu se svými přáteli. Ty cedule, které visí dnes v divadelním foyer, se zmiňují o představeních už v 50. a 60. letech 19. století, takže je zřejmé, že divadlo ještě předtím, než získalo dnešní podobu, už nějakým způsobem fungovalo. Divadlo se zřejmě používalo ještě i po začátku 20. století, protože nejen v něm, ale i v okolních místnostech se zachovaly i části starého elektrického vedení, vedeného po povrchu, po stěnách, a unikátní rozvodný pult, který umožňoval regulovat intenzitu pravděpodobně už tedy elektrického osvětlení ve 20. století. Pro oslavy 800 let Vajtry v Vitorazi v roce 1983 bylo tedy divadlo upraveno a od té doby se používá při nejrůznějších příležitostech ke kulturním účelům. Samozřejmě se v něm hraje divadlo, hrají v něm zdejší ochotníci a pořádají se tady občas i koncerty.